Zaslechli jste pojem putovní kamínky? Jedná se o kreslení různých kreseb na kamínky, uschovávání na libovolné místa. Smyslem je vlastně, že kamínek někdo objeví, někomu udělá radost. Jako máma namalovala, že máma maluje strašně hezky. A to jsme našli v Beskydech, kdy jsme šli na Bílej kříž. Kreslíme, co nás napadne, děti jsou malé, takže necháváme volnou kreativitu a z druhé strany se uvádí PSČ, aby bylo pomocí lupy v té facebookové skupině vlastně ten výtvor, aby byl dohledatelný, aby se ten autor mohl kontrolovat, takže je tam název skupiny a poštovní směrovací číslo. Na internetu je aktivních několik skupin, kde lidé nalezené kamínky sdílejí. Hashtag kamínky, Facebook, 56204. Kreativitě se meze nekladou. No, úplně z představivosti. Před chvilkou jsem taky kresala kytičku, tak teď jsem chtěla nakreslit z dozo. Kamínkování jsme objevili při karanténě a první kamínek vlastně objevila malá dcera, nepustila ho z ruky. Jsou to akrylové barvy a když to jsou třeba tempery, tak se s bílou akrylovou smíchají nebo s nějakou akrylovou, aby to drželo líp. Zábava pro celou rodinu a děti moc baví, když jedeme na nějaký zajímavý místo, tak první, co hledají, je nějaký kamínek. Malování na kameny se těší v posledních letech opravdu velké oblibě. Není divu, tato relaxační činnost je velice vhodná jak pro děti, tak dospělé. Josefína Velopichová, Televize ZAK. Tak takhle rušno bylo na festivalu finále Plzeň v předchozích ročnících. Tomu letošnímu naopak hrozilo, že kvůli koronaviru nebude vůbec. Nakonec jej organizátoři přeložili na podzim. Festival se uskuteční od 25. do 30. září. Především bude specifický tím, že je připravován už po druhé. Máme jako každý rok okolo 110 filmů, to číslo se nezměnilo a z těch lákadel asi bych pozvala určitě na některou z premiér nebo předpremiér. Zahajovacím filmem letošního 33. ročníku bude snímek Svět podle muchy od režiséra Romana Vávry. Je to trošku, musím říct, experiment. Chtěli jsme to vyprávět trochu netradičně, možná nově. Já si troufám říct, že bude hodně lidí překvapeno, vlastně, jak, protože všichni máme pocit, že Alfonze Muchu známe důvěrně, že jo? Ale je to trochu jinak, si myslím. Velký zájem očekávají organizátoři také o dokument Karel, který nechá diváka nahlédnout do života fenomenálního zpěváka Karla Gotta. Filmový festival si prý nechce nechat ujít i řada hvězdných hostů. Je to i z lidí cítit, že opravdu ta nálada v té společnosti mnohdy není úplně ideální a ta kultura je něco, co samozřejmě pomáhá podpořit tu dobrou náladu. Cítíme to, jak jsou už vyhladovělí a těší se, až ta akce bude. Je evidentní, že je potřeba chovat se nějak jako zodpovědně, ale zároveň je prostě potřeba, si myslím, žít tak, jak jsme zvyklí žít nebo dělat ty věci, co nás baví. Během prodlouženého víkendu, přes který se festival finále Plzeň koná, se mohou návštěvníci těšit i na sousední akci. Plzeňský festival vína, který je v plánu venku, v sadech naproti Měšťanské besedě. Martina Burda, Televize ZAK. Úterý 8. září v 2:30 ráno k rodinnému domku na návsi přijíždí auto, ze kterého vystoupili dva muži, třetí zůstal v autě. Muži vlezli na terasu a začali je prohledávat. Nic zajímavého zřejmě nenašli a tak za chvíli odcházejí. O 3/4 hodiny později je zachytila jiná kamera, jak odjíždějí. Zřejmě mezitím navštívili ještě jiné domky. Letos už možná čtvrtý nájezd zlodějů. Sice jsme vesnice na konci světa, ale prostě zloději si to z nějakého důvodu tady oblíbili. Přijeli, prošli vesnici. Shodou okolností teda mě vykradli auto, ale podle záběr od lidí tak víme, že tady procházeli spoustu zahrad a terasy rodinných domků a tak jako vytipovávali, co asi ještě dalšího by bylo k ukradení. V této lokalitě šetří policisté z obvodního oddělení Plzeň Skvrňany několik případů krádeží vloupáním. Zkušenosti se zloději má nejen starosta, kterého už navštívili dvakrát, ale i další obyvatelé Dolního Vlkýše. Před měsícem nám vlastně ukradli z terasy kola dvě, elektrokola. Neměli jsme to teda oplocený, takže tam mohli vniknout. Policisté se těmito případy zabývají, pátrají po pachatelích, kteří se dopustili protiprávního jednání.
Protože se jedná o opakované případy, chce starosta Malesic požádat o dotaci na bezpečnostní kameru, která bude na návsi. Tak jak jinak se tomu bránit, chceme sem na náves kameru, která by aspoň nějakým způsobem to tady dohlížela, mohli jsme to monitorovat zpětně. My máme bohužel jenom radar na příjezdu s detekcí SPZ-ek, ale teď asi, jak se ukazuje, tak ty zloději sem najíždějí a mají na tom i kradenou SPZ-ku. Podle informací, které získal starosta na sociálních sítích, se auto pohybuje i v jiných místech severního Plzeňska. Z Dolního Vlkýše Miroslav Sedláček, televize ZAK. Danielu Pospěchově je 19 let, v koňském sedle jezdí za klub ze západočeského Pernarce. O víkendu závodil ve většině parkourových kategorií. Dneska tady mám 9 koní a vlastně každý kuň může běžet 2 soutěže, takže vlastně střídáme. Do Plzně si přivezl hlavně mladé koně, kteří si na atmosféru závodu teprve zvykají. Oba mladý koně 90 dokončili čistě a teď z metru šli oba dva po 2 chybách, takže dobrý. Na velké ceně Plzně startovalo v parkouru celkem 220 žen a mužů z plzeňského kraje i vzdálenějších koutů republiky. Začínali jsme na stupni ZM, což je 90 cm a bude to končit stupní ST, což je 140 cm a je to soutěž, která se jezdí na mistrovství České republiky žen. Pravidla parkouru jsou relativně jednoduchá. Cílem je projet trať bez schození překážek. Za každou z těchto schozených kavalet jsou body navíc. Návštěvnost je teda mnohem větší, než jsme očekávali. Té jsme mysleli, že moc lidí nepřijde díky koronaviru a přišlo. Já jsem sem přišla, aby jsem se koukla, jak moje kamarádka Klárka závodí. Přišla jsem jí fandit. Se mi třeba líbí jezdit na koních a jsou hezký, vysoký, hezky barvený. Já mám tu dceru, kterou to baví, která sama na koních jezdí, takže myslím si, že jsem jednak osobně zainteresována, jednak to podporujeme právě z fondu pro sport. Diváci viděli dramatické okamžiky i vítězství tachovské Terezy Jakubcové v nejvyšším stupni. V té samé kategorii se dočkal medaile i Jakub Pospěch. Na Eliotu zajel čistě a vybojoval tak bronz. Jiří Wiesner, televize ZAK.